Takže čau lidi, mé jméno je Dominik a tohle je moje první video na YouTube kanále, prosím, jestli byste mi nemohli dát nějaký ten like, prosím, a odběr. Já teďkom máme balíčky, já už se, pardon, teda rozdělal, je to 2019 knížka, kde lepíš ty různé kartičky, já už si mám kupnice. A pojďte se mnou. Každopádně, natáčím to na tabletu, kdybyste se ptali. To nejde vidět. Zostři se. A prostě tady máme si ho, pardon, že to nejde vidět. Já mám různě hráče. No nic, pardon. Tak pojďme na to. Tohle bude hráč, který asi bude úplně vzadu. To je tenhle. A je to, ano, je to 440A, koukněte. A bude tady. Tak. Vlastně co tu máme je Real Madrid, kde zvedá Ramos pohár a je to 437. Poprčit, to nějak nejde. Čočem. Tak teď. Čím. Je to 30. Perunkáva, který to není. Tak. Dobře, a teďkom si dáme. Jak to bychom si mohli dát? Takže Aguera. Doufám, že znáte někteří. Aguera. Pardon, mám rýmu. Tak. Aguero to bude 40A. Pardon? Nádherně. A doufám, že to bude vidět. A Paris Saint-Germain, tady máme Kimpembe, a to bude 126, takže to bude. To bude. Jo, tady, to bude. Jo. To bude. Tady. Tam. 126. A. Další, co tu máme, je z ruské ligy, tady máme dva. Neznám. Jestli vy znáte, napište do komentářů. A to bude někde dál. Jo, rovnou bych si mohl nalepit. Ještě tady Insigne. Tady je to 231. A
Takže to hned vedle mrtvence. Jestli neznáte, tak nevadí a vám všechny budu popisovat. A každopádně napište mi ještě do komentářů, kdo z vás hraje fotbal, jestli útok, obrana a tak. A teď tu máme další dva, což jsou v nějakém PSV Eindhoven, to je nizozemská a to je 240. A toho asi nemám. Ano, a nemám. Kdo by se ptal, že kdy jsem to koupil? Jestli znáte Tišnov, nevím, kdo z vás zná Tišnov, tak to procentně znáte Brno, tak prostě, ale já nevím, jak bych vám to mohl říct, prostě, že člověk bych vám to mohl popsat. Ale jestli znáte Kuřim, tak pak od Kuřima pojedete do Čebína, od Čebína zatočíte do doleva, doprava, pardon, a budete v Malhostovicích, pak doprava, doleva, a pak teda budete v Drásově a pak budete v Tišnově. Je to v Tišnově v Tesku a mají toho tam ještě jen hodně, takže neváhejte a kupujte. Kdybyste chtěli, jak si můžeme, tak já bych vám, když tak, nevím, ale rád bych vám poslal nějaký hráče, protože třeba koukněte Diego Costa, nevím, kdo vás znám, mám ho Courtois, na výborný brankář, nevím, jestli ho znáte. Každopádně, Kokeho mám, tak kdybyste chtěli, já vyměním, nemusíte mi za to nic platit, já nic nechci a doufám, jestli neznáte, tak můj kamarád jmenuje se nějaký čísla ještě, fakt jsem zapomněla, jak se jmenuje na YouTube, vám odebírejte ho, natoč jedno video, nějaký song, já jsem ho neviděl, takže se na to koukněte a napište mi, jaký to bylo, jestli dobrý, špatný, nebo tak nějak, a když tak, bych taky mohl někdy udělat nějaký song. Ale teď k věci. Máme tady dalšího hráče, což je 336, což je, nevím, jak se jmenuje. A tohohle ještě nemám, takže ho můžeme nalepit. A doufám, že se vám video bude líbit. Jsem to asi měl vyměnit na začátku. Tady mám tři z nějaké francouzské ligy. Tam znám z toho, nevím, jestli to francouzskou ligu znáte, ale když jsem u té portugalské ligy, tak máme tady jednoho hráče, kterýho už bohužel mám. Tak jdeme dál. Pardon, že jsem to neotevíral u těch balíčků, nějak mě to vypadlo. A máme tady dalšího hráče, což je 178. Do prkínka, to už mám. Zbývá mi jich ještě pár. A teďkom tady hráči 3 15,
Takže to se bylo od nás A, toho tady mám. 115 no, určitě budou takovýhle videa nějaký ze taky balíčku, čo mám i. To je 14A. Budu určitě dělat i nějaký fotbalový ty něco na YouTube. Prostě něco taky budu dělat, něco s fotbalem. A prostě tak budu natáčet s mýma kamarádama. A tak nějak asi. Doufám, že hrajete fotbal. Všichni, co se na toto koukáte, tak vám dávám. Ať mi to prostě napíšete do komentářů, mě to zajímá, jestli hrajete fotbal. Tak mě to prosím, napište do komentářů, zbývají nám poslední tři. Jsou tady tyhle ty. Doufám, že to na tom videu bude vidět ještě jednou. By mohla vidět. A tak, jestli to nepůjde vidět, tak se moc omlouvám, ale a prostě a tím, já to natáčím sám, já nemám žádného kameramana, kdo by mě to podržel, takže si to natáčím už pistol a asi tak nějak člověčem. Napište mi do komentářů, kolikrát jsem řekl tak nějak, protože jsem to řekl hodněkrát a já se omlouvám, že jsem takový nervózní, ale to je poprvé, co já natáčím na YouTube. A tyhle ty všechny už máme. Takže doufám, že se vám video líbilo, lajkujte, odebírejte prosím, ať tady máme co nejvíc odběratelů a lajku. Děkuji. Tak čau.